Na tabli číslo 1 nastupuje Zedníková Eliška Drakonc a Krejčí Karolína Vršovice. Po nich se připraví Dvořáčková Amálie Drakonc a Kolmanová Kateřina Davle. Tabuli číslo 1 zvítězila Zedníková Eliška. Zedníková Eliška, děkuji za deset, děkuji. Na tatami číslo 1 nastup. Dobře. Nastupuje Dvořáčková Amálka a Kolmanová Kateřina. Kolmanová Kateřina vyhrává nenastoupením soupeřky. Tatami 3 zvítězil Bureš Matěj za 10. Nastupuje Pravda Martin Drakonc, Cháp Tibor Neratovice, připraví se Král Aleš Neratovice, Merkel Daniel.